Zdravím všichni, moje jméno je Narkiz, já vás vítám u dalšího videa tentokrát zpátky, nebo není to je to zpátky na sérii One Night at Flumpty, ale tentokrát nově hry jménem One Night at Flumpty 2. Ok, play the game, nebudu to rozšiřovat, jdem prostě rovnou do hry a jdem umřít. Teda jakoby já jsem dobrý, takže já nejdu umřít, ale v pohodě. Hi. OK, cool. Dobrý, hodně věcí, který nevím, co se děje, ale já jsem actually tuhle tu hru hrál dávno, hodně dávno. To je tak dávno, to myslím, že jsem tu hru actually hrál v ten moment, kdy... Ta hra... NE! What the f***? OK, dobře. To, co se stalo, oni chodí sem ke mně do mý ofisu, nemám dveře, protože dveře, nikdo nepotřebuje dveře. A oni se vždycky vykouknou na mě. A já musím tohle zhasnout, aby o mě nevěděli a takhle dělám. Pak další je, že tenhle ten sova po mně jde, když po mně jde, tak já musím zavřít jednou z těchhle z těch ventilací, co po mně půjde tady. A to je všecko? I guess to je vše. Ne! OK, pojď, žádný problém. Úžasný. Perfektní. Takže všichni víme, co máme dělat. Je tady něco? Nebyl jsi, tenhle ten týpek možná byl taky... Nepříte, byl v tenhle ten, ne, v minulý, ne, já jsem, tam byl nějaký červený, je tady nějaký červený pták. Ale tady něco červeného bylo, ale myslím, že to je tenhle ten týpek, že po mně jednou... Buď! Buď! OK, by the way, ale to zautočil na mě ten pták, takže easy. Dobrá, já actually f**kit to, co hledám. A já se budu koukat jen na tuhle tu kameru a jinak se budu koukat takhle, I guess. A myslím si, že to vyjde. I guess. A když se stane něco, co se mi nebude chtít. A já myslím, že v tenhle ten moment... Tohle to je, myslím, že actually lehčí než ta jednička, protože tady není žádná energie. Jediný, co tady je, že když se budu koukat moc dlouho na ten tablet, tak kudla, moje baterka je v háji. No, jsem nedával pozor. Moje oko bola. Si nezasloužím. OK, play again. Já jsem actually nedával pozor, anebo jsem přímo soustředěný na tu hru, takže to je všecko, jinak jsem pořád nejlepší týhle zvířat. Takže tak, I guess tenhle ten moment budu jenom oh, to je zajímavý, tohle se to říká die. Pojde, ale co jsem měl říct, že I guess tenhle ten moment reálně budu jen čekat na to, až tady bude Flumpty, nebo ten kostkovej tentonos. Tady, podle mě tady ještě nikdo. Je tady ta sova, to vajce, ta kostková tentonos. Oh wait, nejseš ty něco? Ty určitě budeš něco, ty jsi tam byl ten... OK, dobře, právě pro mě tenhle ten clown. A ty oči, tam v té díře, myslím, pokud se nemajlen. To jsou všichni, pět lidí, je to všecko já, Brudu. Fakt, že to je všecko? A není žádný důvod se bát ničeho a I guess budu... Koukat jen tak? Tady můžu jen říct, co se stalo tady? Kdo to je, proč to je a jak to, že takhle je tady? Protože to je hodně zajímavý. Tady úplně krásný obrázek a pak tady je... Tudle. Ten pták už tě začíná pěkně štvát, budu úplně upřímný, jo? Ten pták už tě vážně začíná štvát. Já jsem mi říkal, že se I guess budu muset koukat na tu kameru častěji. Častěji. Tak podělaný, vole, fakt nenávidím ho, hajzle. Já opravdu nemám moc času, když po mě ten pták jde, tak ten jako po mě jde hard. Ten pták mě určitě, jako ten pták mě chce za každou cenu. A nezastaví se před ničím. Teda až na tohle s tou ventilaci, no. To je tak strašně funny. Já, wait, jakže funguje to? Wait, dobrý. Jak zavírám tu ventilaci? Oni, tahle ta ventilace je spojená s tímhle s tím provázkem, nebo co to je? A kvůli tomu to nemůžu, jo, jinak já bych sem neměl dělat moc jako bíčoviny, jo, s tou ventilací. A když zavřu jednu, tak se otevře ta druhá, to je tak strašně funny. Takže kdyby jsem tohle to rozštípl, nebo rozstříhl, tak jsem vlastně v chillu. Ale já to neudělám, protože důvody. Ne, já mám rád challenge, já se rád bojím o svůj život. Takže tak, cool. I guess, zatím je všechno v chillu a není žádný důvod se od ničeho bát, takže easy, yep, tady jsou kelínky and stuff. Můžu jen říct, že tady nikdo u mě nebyl. A to je první hodina a pořád tady nikdo neměl. Když jsem hrál tu první hru, tak po mně tady už bylo to vajco dvakrát, actually, když byla první hodina. I guess, zatím jsem v chillu. Což cool, já rád být v chillu, já miluju actually v chillu. OK, je tady to vajce. Dobrá, a mi zatím všecko je úplně v čelu. Zatím všecko není, všecko má úplně v pohodě, žádný problém. Všecko je úplně na prostém pořádku. Co je tohle, by the way? To je tak strašně nucný. Žádem, tady reálně by... Ne, star! No! What the f***? Tam to nebylo! O můj bože, už je to... Já se musím podívat na to, kde je, a pak na tu ventilaci. Protože já přísám bohu, že
už je to štve, já jsem se koukal na tu ventilaci, nikdo tam nebyl. Je na chvíli, tam je Flanty a jde po mě, to je BS. Takže něco mi říká, že já se actually musím podívat na to, no. Na něho tady. A pak se až objeví tady. Což je kurde jako blbost, to je největší blbost, co jsem v životě slyšel. Ale jinak se to nedokážu pochopit, že tolikrát na mě vybavnul. A já jsem ho ani na té kameře neviděl. Což je štve jako, protože jinou to je kinda BS, ale v pohodě, však co? Co je tohle, to je světlo? To je světlo? Proč to vypadá jako kdyby to bylo nějaký, já nevím, to vypadá jak nějaká kukla něco, že se z toho za chvíli něco vylíhá. Jo, jinak zpátky tomu, co jsem chtěl říct. Tady je takovej strašně bordel. A já si myslím, že popravdě by mě spíš dřív zabilo všechen ten bordel, než přímo Flanty nebo ta sova a tak. Protože tady musí být tolik nemocí. Už je, tady je prostě jen tak kuře, tady je mrtvola. Tady je talenta věc, cokoliv, co to je. Tady je talenta věc, cokoliv, co to je. Tady je rajče, což není takový problém. Ale gadem, tady je prostě mrtvá tohle, co to je. Já ani nevím, jak se to jmenuje. Či tak? Žádný problém, se není s tím stresoval. Mám tady přímo už jim revolver, když se něco stane. Když se budeme stresovat, to dopadne blbě. Vždycky, když se stresujeme, tak to ničemu nepomůže. Takže tady není žádný důvod, abyste se stresovali. Protože proč není žádný důvod se stresovat? Všechny v chillu. Právě ten týpek se zmlátil, rozbal hlavu o ten ventilaci. Ok, tam je něco, jdem, já bych se napil. Realitě, actually, ne, vevnitř. Nazdar! Ok, pohodě, dobře, já možná, jako v jedničce jsem možná byl nejlepší hráč této hry, jo, ale podle mě ten na světě, ale podle mě tentokrát v téhle hře jsem právě pro mě tak na třetím místě možná. Já si vezmu tak třetí místo nejlepšího hráče této videohry. Jenom, jako není to první místo, není to ani druhý místo, jo, ale furt je to nějaký místo. Což je dobrý. Jo, bajdově, ty jsi hodně dobrý teleporter, ty se boukneš a v ten moment, co se boukneš, tak se actually objevíš zpátky tam, kde máš být, což je zajímavý. Jinak, proč jsi zase na záchodě? No, what the f***! Ok, pojď, what the f***, co je tohle, proč je to tady, jak je to, že to tady je? Ne! V pohodě! Žádný stres, hlavně žádný stres, ok, haló? Patience? Proč patience? Jaký důvod patience? Ty se mnou nemáš patience? Co to znamená? To znamená, že když to bude nula, já dead? To znamená to, že... Ne, já nemám baterku. OK. Dobrý, pohodě. Patience? Já... Nabíj se. Patience 7? Ne. Pohodě? Žádný problém. Není žádný problém. Žádný stres hlavně. Protože když bude stres, to není dobrý. Já... Patience? 5. OK, takže 4, 3, 2, 1. OK, všechno je v pohodě? Všechno je v pohodě, je to opak v pohodě. OK, bye. Tak jo. Dobrý, v pohodě, žádný stres. Hlavně žádný stres. Co to je? Cancel? Ukončil jsem něco, nevím, co jsem ukončil, ale ukončil jsem to. Můžeme nějak spočítat, jak na tom já jsem. Protože já nevím, jestli bych to mohl nějak spočítat. Ne, já jsem v hajzlu na tom. Ale jsem v hajzlu. Jestli tohle je moje smrt, tak já, moje smrt actually není tak velká. Jako já 3 hodiny, což je polovina, a moje smrt na polovině, což je actually méně než polovina. To znamená, že tady je actually šance, že já dead ne. Že já jakoby vin. Ne, takže žádný stres nemusí být. A díky tomu já můžu vyhrát. OK, 4. 3. 2. 1. Jdi pryč. Díky. OK. Všechno je v pohodě. A je tady ten lesen, takže jsem jakoby v chillu. Já jsem v chillu. Honk, tonk, roar teda. Všechno je v chillu a není žádný důvod se bát ničeho. Dobrý, pořád není žádný důvod se bát ničeho. Když se budeme bát ničeho, to dopadne blbě. Dopadne tak úplně nejvíc špatně, že když se budeme bát. Jinak podle mě ten nos by měl znít jako prase, ale tak to je v pohodě, you know, to je easy. A ty jdeš po mně, by the way. Cool. Co ty? Patient 5, OK. Ne, zavři to! OK. Moc patience. OK, pojď. Zavři to, protože on po mně půjde, ty po mně půjdeš, nevěřím tomu, že ty po mně nepůjdeš. Dva, nazar, a pak třetí? Hi!
Let's go! Bye! Já vin! I did it! Me winning! Já přežít! Všecko! Freak off! Nikdo po mně nebude chodit! Rar! Honky honk! Easy! Easy! Mám polovinu, ale čtvrtá hodina a za chvíli pátá hodina. Takže není žádný důvod se bát ničeho, protože vy winning. Já winning, ok? Me win. We did it. Me winning, yeah. Ok? Žádný problém. Není hlavně žádný problém. Ok, čtyři. Raz, dva, tři, tři. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Dva. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Bum. Teď. Fuck off. Žádný stres, hlavně žádný stres, co říkám, kurva, stres špatný, žádný stres. Exposure je perfektní. Hi! Ah! What the fuck is that? Boje, patience, chillu. Jde po mně kdo? Ty po mně jdeš. OK, dobrý. Charge. Není žádný důvod charge. OK. Pátá hodina. I see it. Nazdar? Fuck off, fridge, pryči. Nazdar? Patience. Oh, můj bože, já nevím, co se dělá, ale pět hodin mám polovinu exploze, já vyhrávám. Nazdar. Nedobrý. Jdi do zavři to. Easy. Převážně easy. Všecko je v pohodě. Nezde, všecko je přece opak v pohodě. Žiju. Co mi říkáš, že žiju? Žádný stres. Co říkám? Stres? Špatný. Nazdar, ty se zvrátil. Perfekt je tyní. Moje energie, nešli mě. Ty, ne, choď do háje, protože ty se ty nemáš důvod někde jít pryč, protože ty jediný, co si dovoluješ jít do háje. OK, pojď, žádný stres. Tak pět, čtyři. Ne. OK. Ne. Pět. OK, já potřebuju. Oh, nejlepší. Tahle hra nejvíc v pohodě, než žádný stres přijde na té hře. Tahle hra by měla být někde na nějaký terapii, něco takového jako stres redukující tento noc. Takže tak, jo, tohle je všechno pro tento video. Hardboiled mod, za kolik dám hardboiled mod? Minule jsem dal 30 likeů, znovu 30 likeů za 2 dny a hardboiled mod, však mě znáte, ok, to je všecko, já odcházím, bye, já jdu umřít, ok, čau.